Nazdar zpátky u stroje pro prasata, kde se snažíme vrátit se dolů a zneškodnit záškodníka, kterým jsme nejspíš my sami. Protože to je takový logický příběhový postup. Super! Přesně to jsem chtěl vidět. To platí i o tomhle. Ale psaní. No tak, zvedni to, Osvalde. Vyhradili jsme pro jejich večírky celé jedno křídlo. Zveme je z měst blízkých i vzdálených, opijíme je drahými víny a cpeme do nich tu nejjemnější šunku z celého Londýna. Hrome, mandusy, tyhle kotletky jsou ale báječné, kde je váš hřezník? Nacpěte jim žaludky. Víno a chléb produktu dodá osobitost a uvolní všechnu křeč ve svalech. Opium v šampaňském i v omastku. Vepřová pečeně každý večer pro vévodu i vévodkyni. Herečka obalená, vyvedená v tenkých plátcích. Řemeslník v každém soustu. Dovozce vybraných čajů, dušený v nálevu z vlastních lístků. Hádají se a páří pod stolem, v krbu, na koberci s mastnými skvrnami a odstopami od vína. Zatímco dávno mrtví šlechtici s pokroucenou elegancí a studeným strnulým pohledem je sledují zpoza pozlacených rámů na křivých zdech. Později tu špínu spláchneme, až je naházíme do stroje. Ty poznámky jsou agresivnější a agresivnější. A čekal jsem teda, že to půjde obejít tady zadem, ale prej ne. Tudy taky ne. Takže brána otevřít nejde. Auto zase chybí baterka, tak by mě zajímalo, jestli třeba řešení nebude v najít další baterky. Nebo tak něco. Okolo jít nemůžeme, co? Ne, tady to je prostě slepá ulička. A tady je zavřeno, OK. To chvilku vypadalo jako otevřený okno, ale není. A, hleme se, tady je naše cesta dál. A někoho tam nahoře prý vražděj. Jak to tak už vypadá. A taky mám takový pocit, že tady nejsme sami. Fajn. Nevím, jestli je chytrý takhle sprintovat jako Magor, ale... Ale co už. Tady doleva běžel čuník. Čuníci tam někoho vraždějí. Ahoj. Běží za mnou je zabarikarovaná cesta. Necháš mě projít? Super, ani ses netrefil, pitomče. Tak se ti pokusíme utíct, co říkáš? Je hnedka za mnou, já ho slyším. A něco mě právě spadlo na hlavu asi, co? Nemůžeš se ke mně dostat, hele, aspoň prozatím. Těch ohavností, těch z řetězů utržených stůr je v ulicích příliš mnoho, než aby všechny pocházely ze strojovny. Když jsem se zpamatoval, napočítal jsem ze tří z těch zatracených zdviží. Jsem tři z těch zatracených zdviží, což značí, že stroj to celé plánoval v předstihu a potajmu si vytvářel cestičky k povrchu po celé čtvrti. Pokud mě můj orientační smysl neklame, za touto uličkou budu stát přímo před hlavním spínačem a mám tedy důvod se domnívat, že najdu-li tam zdviž, dopraví mě zpět k srdci stroje. Beast. Creature. Where are my children? Where are my children? Mrtvý Osvalde. A jdeme dolů, hele. Jdem to zakončit, kamaráde.
Tak to byl takový, to byla taková akční část téhle hry teďka. A teďka bude lootovací část téhle hry. Sklízení světa. Viděl jsem, jaké trosky za sebou zanechává ten takzvaný pokrok. Viděl jsem střídání s nemocí, strádání a nemoci, špínu zaplavený přístrav. Jsme s houbou, vy a já a každý jeden z nás a činíme tento svět nečistým. Jdeme zase jako dlouho teda. Vrátil jsem se jako anděl pomsty, jako ničitel. Najdu způsob, jak ten obří vražedný aparát, to je moje oblíbené slovo, zastavit. Dostatečně silný ničivý úder už jednou srdce stroje otevřel a zmátl ho natolik, že uvolnil pružiny a udemkl své tajné dveře. Musím mu zasadit nečekanou ránu, bodnout do očí, vrazím mu rozžavený drát do uší, kladivem vyrazit zuby a zaseknout kusy skla do všech otvorů. Jakmile zalapá po dechu, vklouznu mu do hrdla a probodnu mu srdce zevnitř. Tady máme dveře. A až přijde nahoru, počkej, bylo něco tady. Ještě než uteču rychle nahoru. Další z těchto komor, jak to tak vypadá. Ne, není to jedna z těch... Já nevím, jak se to překládá, jedna z těch airlocků. Co je ale nejdřív teda nahoře, co? Pozor, směs X, zákaz otevřeného ohně, zákaz nekrytých elektrických zařízení. Jo, a na tu směs X fungovalo světlo, že jo? Bude se něco dít? Celý tenhle elektrický systém je smrtonosný už při pouhém dotyku. Teď jen stačí stroj zmást a zaplavit ho. Tentokrát neodpadní vodou, ale vařící... jiskřící tekutou záhubou. Jsem myslel, že to rozbijeme a ta sranda vyteče tam dolů. To necháme takhle. Dole čumít. Vypadá to, že tam je taky nějaký ten kontrolní panel, co my bychom potřebovali. Tak jen odejdi. Ty neodejdeš, co? To jsem si nemyslel, že... Aha, to se mělo stát. Ahoj. Au. Tak nemělo. Nebo mělo, nebo nemělo, nebo mělo, nebo nemělo. Prej nemělo. Nemyslím si, že jsem ještě v téhle hře měl někdy game over. Možná jeden? Will they be free? Yes, my friend. Drained and bled and freed from the prison of the flesh. Free to ascend as smoke to the stars. And the good. The worthy. How will we save them? Nezachrání to. Show me these worthy, Mantis. Show me these good. I do not see them. Má dobrou pointu. Tyhle věci jdou odtahovat, takže za nima možná něco bude. Nebo možná taky vůbec nic. A? OK, to se mělo stát, dobře. Cítím příležitost k prvnímu úderu. Když se mezi ozubená kola vpříčí dostatečně velký předmět, chladící směs přestane proudit, vzroste tlak a protrhne potrubí i nádrže.
Můžu ještě jednu jen tak pro jistotu? Šup tam s tebou? Tak nám to dole teďka uvolní cestu, nebo co se tam stalo? To je další cesta dolů? Není, ale možná můžu přeskočit. Ne, nemůžu přeskočit. Dobře, tak k čemu mě tohle ale je v tom případě? Já jsem myslel, že tam napravo bude nějaká cesta, ale ono to tak nevypadá. Ale možná, že to odlákalo ty prasata tam nahoře. Zákaz nekrytých aktivit, no ano. Tak tam zkusíme hodit ještě jednou, ono to asi už nic neudělá, ale tak jako nám to taky zrovna neuškodí. Strojíme na tím 20 vteřin, no. To už se nic neděje. Já myslím, že se teďka musíme vrátit. Tudy jsme nešli, nebo jo? Jo, já myslím, že šli, ale jenom všude nevytejkala voda. Protože teďka to je zaplavený. Tam to není otevřený a tady byly taky nějaký dveře. Taky nejsou otevřený, ok. Tak, teďka se podíváme nahoru teda. Já jsem si říkal, že ty texty k těm záplavám nebudou všude jen tak. Že to bude nějaká taková nápověda, co bude v budoucnu. Teď dostaneme tu poznámku, co už jsme jednou četli, že jo? Nebo možná, že ani ne. Ale teď už to teda proudí do té vody. Aha. Tak to je myslím poprvé, co jsme v Amníže kdy něco, i když sice nepřímně, tak co jsme poprvé někdy v Amníže něco zabili. Osvaldíko, můžeš vzít jednu z těch krabic? Nemůžeš, co? Op! Dobrý. A když to udělá cokoliv, tak s tím otočíme. A tady jsou nějaký tlačítka zase. Moc se to tomu stroji nelíbí. Ty máš, bastarde. Au! Co mě vraždí? Něco mě vraždí. Elektrika, co? Jo. Když na to kliknu, tak mě praští prout. I na té pravé straně, ok? Takže to už prej... Prasátko, to už prej stačí. Tak ještě na levý. Dokud nás to zase netřískne. Aha, otevřeli jsme si dveře. A taky vymlátili to okno. A vypli elektriku. I know you, machine. I know what you fear. I will rain excrement into your very soul. I will destroy you. You are too late, Mandus. My great works are almost begun. No, to si jenom ale myslíš, víš? Spousta krabic. Nějaký to psaníčko. A zde platí, že kdo šetří, má za tři. Neboť směs drobů a vnitřností se po rozstřídění a přebrání vrací zpět mezi lid více do způsoby a prostředky, než by se kdokoliv vůbec dokázal představit. Produkt projíždí touto částí motoru mezi čepele a po rozpůlení je připraven jít pod řezníkův nůž. Než k tomu dojde, uchovává se v mrazácích po celé... v mrazících celách pod domem. A teplo přirozeně vznikající během chladícího procesu se trubkami a škvírami odvíjí od dovzdejších pokojů a je právě tím důvodem, milí příteli, proč tu o mrazivé zimní noci s vyhaslým krbem můžeme sedět v košlích a vestách, ale bez kabátů a hovořit o našem podniku. Zdrojem tepla, co se nám teď rozlévá celým tělem až ke konečkem prstů, jsou vlastně ta těla a ty konečky prstů, co teď kdysi pod námi procházejí parou, ohněm a soustavami čepelí. Takže oni tím vytápili Londýn, jo? Nebo jenom tenhle dům? Hm.
To vypadalo jako kdyby to zmáčknu, ale jako kdyby se taky zároveň vůbec nic nestalo. Odsaď jsme přišli. Nahoru se nedostaneme. Tady už taky nepředpokládám, že půjde něco dělat. To mě třískne. Počkat, co je tohle? Chladící čerpadla. Ty jsou prý asi vypnutý, když to nesvítí, co? Tak ještě jednou, Mandus, ať se nenudíš. Tohle vypadá jako kdyby nás měl někam dovíst, ale tam nejde jít, no, takže... Tady je něco. Zpracování vnitřností, jo, tak tohle předtím bylo zavymčený. Takže sem teď můžeme. Odpovídá to svýmu názvu. A tohle je docela tíživá hudba taková. Nemůžu číst poznámky teďka, takže už budeme dole. Teď mě zapípal mobil, že mám málo baterky, já jsem se tak neuvěřitelně leknul. Zasadil jsem mu nepochybně smrtelnou ránu. Už se neposmívá. Cítím, jak se chvěje jako raněné zvíře tisknoucí se k zemi. Tuším, že se mě bojí a o to silněji ho nenávidím, jako nenávidím sebe, že jsem ho vypustil. Krev mi hučí v hlavě, drkotám zuby, zvedá se mi žaludek a spaluje mě horečka. Jako anděl smrti sestupuji na zem, abych zardousil prvorozeného odplatou za smrt dvou, co se zrodili pod něm. A už jsem to skoro přečet bez chyby. I am here again. At the foot of those stairs, towards the red light of the nursery, sunset in the window like a bleeding sky, the horizon a slit throat, the seeping dark to drain the guilt from us. I am the jaguar-faced man. I am the feathered serpent. This priesthood is mine. Okay. A vůbec nevím, čím to je, že mám takovýhle přeřeky při čtení textu, protože normálně, když čtu třeba něco z knížky, tak se mi to nestává. Tam je čuník. Jo, tak se mi to nestává, jenom prostě, když takhle čtu něco při nahrávání, tak prostě mám strašný problém. Já nevím, jestli to je nějaká nervozita, když žádnou teďka už necítím. Na začátku to samozřejmě bylo docela drsný, ale... I must say, Mr. Manders, my excitement is almost unseemly. Yes, I can see that. Step this way, Professor. I will be right behind you. Ze začátku samozřejmě jsem měl nějakou nervozitu, ale teď už to je takový, nevím, no. Manders, where the devil are you? I can't see a damn thing. Manders! We are the pig, Professor. We are all the pig. Jo, to mě tak... nějak došlo. Jo, už necítím ani takovou nervozitu, už mě je nahrávání takový pohodlný, tak nevím, proč se přeřekávám, protože říkám, když tu něco normálně, tak se mi tohle neděje. Ahoj, děcka. Tak si zase vyrvěte srdce, no. Osvalde. Určitě se ti tady líbí a chceš tady strávit zbytek života, co? Přesně na tomhle místě, kde stojíš teďka. I climb in stillness now. Blue water runs in my veins, now I am clean. I carry the knife of this factory, the bowl of this mill. I am come to collect you from your fields and your furnaces. I will gather you into the white clouds. I will gather you to me, and I will take you home. Co tyhle zatracený keci znamenají, by mě taky zajímalo. A lampa prakticky vůbec nefunguje teď. A jsme v nějaký obrovský místnosti, kde je uprostřed vejtah. A mrtvoli. Myslím, že jedeme do centra stroje. To má ani nic jinýho. Nebo to prostě dobře nevymapovali v editoru, to je taky možnost. Závoj se zvedá, nevěsta čeká.
Pochytejte pár sirotků a svět vám za to poděkuje. Tohle už jsme četli, že jo? Jo, přesně tohle už jsme jednou četli. Nemyslím si, že jsme nikdy předtím měli ten stejný text takhle. Doufám, že se vám tahle epizoda Stroje pro prasata líbila a budu se těšit zase zítra. Mějte se hezky.